E.ON Junior Cup je turnaj pro desetileté fotbalové naděje. Velké finále v Roudném hrálo 40 týmů. Vítězové regionálních kol se utkali s nejlepšími českými kluby, Spartou, Plzní a Slavií. Přijeli i dva týmy z francouzského Monaka. Jejich start zařídil bývalý český fotbalista Jan Koller. Tak jsou nadšený, protože takovýhle turnaj na takovýmhle kvalitním terénu moc nehrajou, tam se hrajou většinou na umělý trávě. Všechny týmy odehrály celkem 402 utkání. Domácí Roudné nastoupilo třeba proti Dukle a uhrálo remízu 4-4. Já bych řekl, že kluci se s tím popasovali velice dobře, samozřejmě je to pro ně velká škola. Jihočechy zastupovalo i Táborsko a Dynamo. Budějovický klub potrápil favorizovanou Spartu. Remízu 2-2 ale Jihočeši neudrželi a v závěru dostali 3 góly. Chtěli jsme je hodně porazit, ale bohužel to nešlo. Za Dynamo nastoupily dvě holky a na hřišti mezi kluky rozhodně nebyly do počtu. Je to těžší, protože oni jsou prostě silově a prostě jsou rychlejší než já někdy. Myslím si, že super, oni ty holky zase o kousek myslí rychleji než ty kluci a je to fajn. Dynamo obsadilo 13. místo, když ve vyhecovaném duelu porazilo Monako 5-3. Dvě skupiny ovládly Plzeň a Pražská Slavia. Ta nasázala soupeřům 140 gólů. Spartě se tolik nedařilo a tak na Slavii narazila už v semifinále. Fotbalové naděje hráli důrazně a s nasazením. Kluci to s míčem uměli. Vyrovnaný stav 5-5 ale nevydržel. Slavia rozhodla 3 góly o vítězství 8-5. Kluky musím moc pochválit, samozřejmě tyhle zápasy derby mají obrovský náboj. Druhé semifinále bylo ještě napínavější. Plzeň bojovala o postup s Olomoucí. Západočeši porazili Sigmu těsně 8-7. Nakonec jsme dali góla v posledních vteřinách a ten rozhodl o našem postupu. Do finále E.ON Junior Cupu nastoupili Slavia a Plzeň. Vrcholu turnaje dominovala Slavia. Důrazní kluci v červenobílých dresech soupeře zmáčkli tak, že o půli vedli 5-0. Plzeň sice bojovala, ale favorit měl finále pod kontrolou. Slavia vyhrála 8-1 a obrovská radost hráčů propukla naplno. Bylo z naší strany poctivě odbojovaný, odmakaný. Fotbalovost tam byla. Škoda, že jsme nevyhráli to finále, ale snažili jsme se. Slavia prošla dlouhým turnajem suverénně. Vyhrála všech 21 zápasů a triumf si užívala. My jsme rádi, že jsme vůbec mohli přijet a E.ON prostě ty turnaje má perfektně zorganizovaný. Třetí místo vybojovala pražská Sparta, která porazila Olomouc jednoznačně 10-2. Turnaj se nám hodně líbil, bylo to opravdu velice náročný. Nejlepším brankářem turnaje se stal olomoucký Aleš Urbančík, nejlepším hráčem slávista David Planka a cenu pro nejlepšího střelce dostal Dan Toula, který brankářům nasázel 34 gólů. Bylo tady hodně dobrých týmů, takže jsem si to hodně užil. 11. ročník E.ON Junior Cupu patřil pražské Slavii. Kluci se radovali z kultovního poháru pro vítěze. SK Slavia Praha je vítězný tým. Nejlepší český tým pojede v říjnu na 4 dny do Monaka. Plzeň a Sparta budou hrát výborně obsazený turnaj v německém Gelchingu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.